Já bych tady moc ráda přivítala Báru, která má za sebou kurz, jak mít konečně hotovo. A byla tak moc laskavá, že souhlasila s tím, že těm z vás, kteří třeba si nedokážete představit, o čem ten kurz je, jak vypadá a co by pro vás mohlo znamenat, takže vám ho trošičku přiblíží. Takže Báro, já tě tady moc vítám. Díky, Zuzko, ahoj, zdravím tě. A než se do toho pustíme, já tě poprosím, jestli bys nám mohla něco o sobě říct, aby se s nám trošku přiblížila. Já bych chtěla podpořit zejména všechny lidi, kteří mají pocit, že mají málo času. Pro představu, jsem máma 3 dětí, nejmladšímu dítěti je 7 a jsem takový docela jako renesanční člověk. To znamená, nikdy se mi nestává, že bych měla rozjetý pouze jeden projekt. Nejinak je tomu i v tomto období života, kdy jednak působím jako učitel v alternativní škole, ale zároveň jsem jako naznala, že už uzrála doba, abych měla vlastní školu a společně s Vendulou Peckovou jsme teda založili základní škola dětí budoucnosti, která sídlí v Praze na Kamíku a rozjeli jsme ji úplně čerstvě. Teď máme vlastně smíšenou 1., 2. třídu, máme tam 10 žáčků a už se moc jako těšíme, až přivítáme prostě další žáky a máme tam skvělý tým lidí, takže na naší školu jsem náležitě pyšná. Nicméně myslím, že většina posluchačů si dovede představit, co obnáší skloubit zaměstnání učitelky, ředitelky školy a máme 3 dětí, manželky. No to já se přiznám, že to ani jako nechci představovat, to musí být docela objem velké práce, ještě jako celé to zakládání té školy si dokážu představit, že jako je asi administrativně docela výzva. To je pravda, s tím je jako spojeno hodně práce a já jsem na to samozřejmě nebyla sama, takže my jsme si to jako rozdělili a mě ten největší objem práce začal v momentě, kdy nám do školy přišly první děti a kdy jsem komunikovala s rodiči, takže to předtím vlastně bylo hodně jako na kolegyni. No takže je vidět, že teda máš toho naloženo víc než dost. A dokážeš si prosím vybavit, s čím si do kurzu jak mít konečně hotovo vstupovala? Třeba co tě přimělo vstoupit? Nebo jako co ti tehdy šlo hlavou, když jsi zvažovala, jestli do toho jít nebo ne? Jednak mě zaujal název toho kurzu, jak mít konečně všechno hotovo. K tomu se za chvíli ještě vrátím, jestli můžu, protože s tím souvisí jeden můj aha moment. A pak já jsem si teda nedovedla představit, jako, že k tomu budu stíhat ještě nějaký kurz, ale pak jsem se prostě zastavila, nadechla se a říkala si, no jo, ale já vlastně potřebuji nějaký jako efektivní nástroje nebo způsoby, jak to vlastně vůbec jako můžu zvládnout, protože všechno, co dělám, mi dává jako obrovský smysl, mě to baví a těší a za celý svůj život se vlastně jako trošku potýkám s tím, že mě baví, těší a zajímá hodně moc věcí. A málo kdy jsem ochotná se nějaké ty věci vzdát. A říkala jsem si, no tak dobře, tak když mi třeba něco pomůže být jako efektivnější nebo se na to podívat nějak jinak, tak by to mohla být cesta k tomu, jak ty věci skloubit a nezbláznit se z toho. Takže to byla taková moje hlavní motivace, s kterou jsem vlastně do toho kurzu vstupovala. Já jenom ještě vlastně jako dodám tady hned na začátku, já jsem to samozřejmě jakoby nestihla v průběhu toho kurzu. Ten kurz jsem si ještě dala jsem si ještě i ten opakovací, takže já jsem jela v takovém vlastním tempu. Ale je to jedna z věcí, kterou já vlastně na tom kurzu naopak velmi jako kvituju a velmi se mi jako osvědčila. Protože když vlastně každému tomu modulu, a já jsem si mezi těma modulema i jako přeskakovala, ale když každému tomu modulu jsem vlastně jako věnovala ten čas, tak v konečném důsledku se moje aktivity buď jako zkrátily, anebo jsem dokázala vyhodnotit, že tohle nejsou teď aktivity, kterým já chci věnovat pozornost a čas. To znamená, že mi opravdu mimo jiné ten kurz velmi pomohl v tom se zorientovat a ukotvit, co pro mě je důležitý. A ne, že bych stíhala víc věcí, ale já dost dobře vím, kterým věcem chci jako věnovat tu prioritu. A to se samozřejmě ale mění se to jako v čase, mění se to v období, mění se to i v tom vlastně, jako kdy mám období, kdy chci víc sytit přátelský vztahy a mám období, kdy se fakt potřebuju jako koncentrovat na tu práci. A to znamená, že já přátelé mám pevný přátelé, ale teďko jako trávit čas s nimi není prostě moje priorita, protože to není v mých silách.
ale neznamená to, že bych jako na ně zapomněla, nebo že bych o ty přátelé přišla. Jo, takže jestli tomu dobře rozumím, tak ti ten kurz pomohl vlastně jako být víc v kontaktu s těma svýma prioritama a umět je i skutečně žít. Přesně, umět je i skutečně žít. A navíc mi hodně jako pomáhá, od té doby, co jsem vstoupila vlastně do toho kurzu, tak pravidelně medituju. Mm-hmm. Je to takový jako side effect, prostě vedlejší produkt tohoto kurzu. A to protože já jsem předtím jako fakt valila. A teďko, když zjišťuju, že se jako zastavím a nejdřív to nechám projít vlastně jako ne hlavou, ale tělem, protože hlava ta vyprodukuje prostě spoustu věcí. Jo. Ale nechám to vlastně jako projít tím tělem a opravdu se jako sklidním a nacítím se, ani nemusím přemýšlet o tom, jako já nepřemýšlím o té práci. Já prostě se jakoby věnuju sobě. A na základě toho mě se pak jako některé věci vykrystalizují a já tomu pak v konečném důsledku prostě věnuju mnohem kratší dobu, mnohem kratší čas, nebo třeba vím, že tohle teďko není jako věc, který bych vůbec se měla jako věnovat. Jo. A jak jsi říkala, že to vzniklo jako vedlejší efekt, ty jsi to dala jako výzvu v tom rituálu? Nebo já jsem si to ani nedala jako výzvu, ale já jsem tam procházela prostě nějaká jako vizualizace. Nebyla to moje první zkušenost s meditací. Jo, to rozhodně ne, ale já jsem meditovala tak jako strašně nepravidelně, prostě jsem tam nějaký jako a to vznešil prostě nějaký impuls, který byl úplně jako mimo výzvu. Já myslím, že to dokonce souviselo s tím, že jsem hledala vhodnou aplikaci, která by pomohla zorganizovat jako můj čas. A našla jsem aplikaci, která mi pomáhá velmi jako v meditaci. Já jsem s ní teda extrémně spokojená. A já teď fakt jako medituju skoro každý den. A vlastně vnímám, že jsem jako klidnější, usazenější, což souvisí všechno se vším. Jo, ale mně to dává smysl, jakože vlastně tím, že se dostala blíž těm prioritám, víc jako ucítila tu potřebu, že to je jako něco, co teďka potřebuješ a dokázala díky tomu dát ten prostor, že to vidím, že lidi přichází jako s různýma potřebama, které vlastně furt dávají bokem, když do toho kurzu vchází. Někdo to je jako věnovat se vztahům, někdo věnovat se sobě, věnovat se zdraví a vlastně tím, že se na ty priority v tom kurzu díváme určitým způsobem, tak si uvědomí, ale já už tohle nemůžu dovolit dál nedělat nebo potlačovat a pak si jim to vlastně daří i dlouho po tom kurzu, tak to je super, že to tak říkáš. Naprosto s tím souhlasím a opravdu jako troufám si tvrdit, že tohle už mi jako zůstane, protože mi to prostě pomáhá, děláme to dobře a pomáhá mi to i v tom vlastně neřešit věci v emocích, to se taky jako to už taky velká výzva. Jo. A ještě, Zuzi, já bych se vrátila k tomu, protože abych udržela myšlenku, já jsem totiž na začátku říkala, že vlastně jsem měla takovou tu představu, jakože teda budu mít všechno hotovo. Jo, ten název. K tomu názvu bych se vyjádřila, že když teda vstoupím do toho kurzu, jak mít všechno hotovo, tak jako budu mít všechno hotovo. Já bych tam dodala, jak mít hotovo všechno důležité. Jo. Protože jako člověk nikdy nemá všechno hotovo. A zase to je taková jako moje teorie, že kdybychom měli všechno hotovo, tak vlastně jaký důvod máme jako pokračovat dál. Jo? Takže mě to vlastně i pomohlo docela vtipný. Já jsem si poznamenávala i v průběhu toho kurzu, protože velmi kvituji a oceňuji naprosto perfektně dokonale zpracované pracovní listy. Děkuju. Který tím já, že opravdu, ty jsi mě vlastně jako donutila, ale v tom dobrým slova smyslu, ty jsi mě prostě donutila tam jako psát. A to je úplně skvělý, že jak se k tomu kurzu můžu vracet a jak můžu vlastně přecházet do těch minulých období, tak já prostě vidím, co jsem si tam jako poznamenala. A teď jsem ale ztratila tu myšlenku, kterou jsem měla na začátku. Ale chtěla jsem prostě říct, že i tím, že můžu vlastně jako sledovat ten vývoj, tak jsem viděla ten posun v těch jako myšlenkách a v těch názorech o tom, jako já pořád budu mít nějaký pracovní povinnosti a když něco dodělám, tak prostě se nakupí jiný a některé věci prostě nejdou naplánovat. Rozhodně nejde naplánovat, že jestli bude dítě zdravý nebo nemocný, rozhodně prostě, ale díky vlastně tomu tvému kurzu a díky úžasné práci, které děláš, tak já prostě fakt jako cítím, že jsem schopná i mnohem většího jako nadhledu. Jo, a ten nadhled, to si myslím, že to je vlastně to, co nám
jako pomáhá mít hotovo, protože asi ten kurz se jmenuje Jak mít konečně hotovo. Taky jsem si dávala pozor na to slovo všechno. Jo, to je pravda. No. Ale jako je to opravdu o tom, jak mít jako vlastně pocit, že mám hotovo v tom smyslu, že mě netíží všechny ty nedodělané věci, protože jak říkáš, dodělám jednu, přijde druhá, ale důležité je, aby jsme se na to dokázali dívat z nadhledu a nestresovali z toho. Tak. A ještě mě to opravdu strašně pomohlo v tom, že jsem si uvědomila. Já jsem do té doby, jsem člověk, který má opravdu hodně dobrou paměť. Uh-huh. A já jsem vlastně jako všechno držela v hlavě, protože jsem neměla potřebu si to zapisovat. Uh-huh. A ty tvý poznatky, které si tam vlastně jako říkala, mě vedly k tomu, že jsem si ty věci začala zapisovat. Což neznamená, že bych si je nadále nepamatovala. Ale ta změna, která jako nastala, je opravdu ta pocitová změna. Jo, že pořád, i když to máte jako v hlavě, tak máte pocit, že na to, nebo ne pocit, tak vy to jako v té hlavě musíte udržet. Jo. Já tím, že teď jsem si ty věci jako začala zaznamenávat a ten svůj systém pořád jako hledám a on se možná i změní, jo, o tom to není, ale tím, že jsem si ty věci začala jako zaznamenávat, tak neznamená to, že si je nepamatuju, což jsem si myslela, že se mi ta paměť jako zhorší, ale že si je nemusím pamatovat a to je mega. Jo, že tam ta úleva. Jo. A fakt jsem si dělala i, prostě teď už vím a dokážu pojmenovat a dokážu popsat, kolik energie člověku bere to, že myslí na to, že má něco nedodělaného. To jsem jako opravdu netušila třeba předtím, když jsem vstupovala do toho kurzu. No, takže mě ten kurz nejenže dal, ale mě vlastně pořád dává hodně, protože a obzvlášť, když mám období, kdy jako totál nestíhám, tak to jsou období, kdy já vlastně otevírám znovu, Zuzi, tvůj kurz a hledám si tam modul, který teďko zrovna jako mi pomůže v tom, jako v tom mojím totálním nestíhání. A není to o tom, že bych najednou měla víc času, já prostě nemám víc času. Objektivně žádný člověk nemá víc času. No, jasně. Ale vy s tím časem prostě pracujete jinak a pracujete s ním s pohledem důležitosti, priorit, toho, co vlastně vám jako Paretovo pravidlo, toho, co vám bere nejvíc té energie a co když teda jako ukrojíte, tak najednou ty energie máte jako víc. Takže za tohle vlastně moc děkuju. To je boží, to mě jako nenapadlo, že s tím takhle někdo pracuje. Já možná jenom pro ty, co nás poslouchá, jí doplním, že ten kurz je jako v základu, jakože se dá projít s tou společnou prací za 4 týdny, ale standardně k tomu máte přístup na rok, právě protože jako life happens, takže může se stát cokoliv, že to člověk jako nestihne s tou skupinou, začne později, nebo se k tomu právě chce vracet. A druhá věc je, že vlastně vy si můžete postahovat a vytisknout ty pracovní listy, takže ty vám jako zůstávají na pořád. Takže jako dá se s tím pracovat opravdu dlouhodobě. No a já doporučuji teda ze sebe, jo. Vlastně jako... No a tak komu bys to vlastně jako doporučila, když takhle máš tu znalost, že jako víš, co ti to dalo, pro koho si myslíš, že ten kurz vhodný? Jako úplně pro všechny, ani nemusí, jako vážně. Prostě komukoliv, koho napadlo, že jako nestíhá. Kohokoliv, že si připadá jako křeček v kolečku prostě zavalený povinnostmi a každý den je vlastně jako stejný. Kohokoliv, koho napadlo, že by chtěl rozjet jakýkoliv další projekt a nemá na něj čas. Komukoliv, kdo si jenom chce utřídit priority a z toho mu vlastně vyplyne třeba i nějaký úplně překvapivý věci, třeba něco úplně jako překope. Z toho komukoliv, kdo touží po osobním rozvoji. A vlastně se můžou i velmi jako racionální typy, chci říct. Že to je vlastně ten kurz je tak uspořádaný vlastně a tak jako logický, strukturovaný, že a podpořený vlastně vědeckými jako poznatky, že i lidi, kteří vlastně jsou jako velmi racionální, uspořádaný, tak jim to pomůže vlastně podle mě nemožný, aby si tam člověk jako nenašel něco pro sebe. To je úplně nemožný. Děkuji, jsem byl červenat. Ne, já si toho moc vážím, je to proč to dělám, aby jako se vlastně lidem žilo líp. A já když tak jako přemýšlím, když lidi uvažují, jestli teda ten kurz pro ně je nebo není, tak samozřejmě důležitá je i ta osoba toho průvodce, tudíž mě. A za tu dobu, co jako si v tom kurzu, jak bys jako lidem vlastně řekla, jako kdo je pro tebe vůbec jako Zuzka Ježková?
Já jsem na tebe, Zuzi, poprvé narazila na nějakým workshopu, který si dělala jako zdarma a já občas na nějaké takovéhle workshopy a online vysílání se připojím se ráda právě, abych jako zjistila. A já jsem během tvého workshopu, který trval asi hodinu nebo něco přes hodinu, popsala 3 stránky. To se mi jako nestává. Jo, to se mi fakt nestává, protože většinou si tak jako poslechnu a říkám, jasně, tohle to vím, tohle jako jasně. A první věc, která mě zaujala, je tvůj hlas. Máš velmi příjemný hlas, který vlastně je dostatečně uklidňující a dostatečně aktivizující, zároveň neumím to popsat, mě vlastně velmi sedne ten tón vlastně jako toho hlasu. Sdílela si tam svůj jako osobní příběh, ale pak mně prostě přišlo, že ten workshop byl jako opravdu k věci. Z tebe úplně čišelo to nadšení, že vlastně jako nám chceš předat to, co jako víš. A chceš nám pomoct v tom, abychom se třeba nějakých chyb jako vyvarovali a nemuseli tou zkušeností procházet, nemuseli si ji učinit jako sami a rovnou jsme mohli jít dál. Takže přijdeš mi vlastně jako neuvěřitelně lidská, naprosto normální ženská, která vlastně řeší úplně stejný druh problémů jako my, ale něco už jsi vyzkoušela a proto to předáváš dál. Prostě fakt jako pro mě velmi, velmi hezkým, stravitelným způsobem. To moc děkuju, protože ta autenticita je pro mě důležitá. Jakože žijem život a fakt si myslím, že obdivuju mámy, které dokážou v 5 ráno vstávat, aby cvičili jogu a v 10 večer číst knihy. Takže já se to právě snažím mít tím jiným způsobem, tím, který je jako víc v souladu s těma domácností, povinnostma. Tak to jsem ráda, že v tom bylo vidět. Tak jo, co plánuješ do budoucna? Řekneš nám takhle na závěr? Bude to třeba jako díky tomu kurzu v něčem jiné? No už to je díky tomu kurzu, jako v něčem jiném. Kdybych měla říct třeba fakt jenom jednu věc, tak fakt mě ten kurz jako naučil předtím, než cokoliv jako řeším, než cokoliv dělám, tak se na chviličku jako zastavit. Jo? To je takový moje jako zlatý pravidlo, protože já mám tendenci se do všeho, jak jsem říkala, do všeho mám tendenci hrnout se po hlavě, protože všechno je boží, všechno mě jako zajímá a potom se ale všechno nakupí a já to nestíhám. Takže právě fakt jsem se naučila jako pracovat s tím, jasně, já nechám projít tu jako nadšenou vlnu, ale pak se zastavím a vlastně to ani neprobíhá jako na úrovni myšlenek, na úrovni, nebo myšlenky tam samozřejmě jsou, ale není to jako v hlavě, já jsem se docela naučila pracovat i s tím tělem, takže to jako, nevím, snad to nezní moc ezotericky, ale nacítím jako v těle, jak bych se k tomu měla postavit. A když právě vím, že mě čeká jako nějaké náročné období, které bude vyžadovat obrovské množství práce, tak jsem se fakt jako hodně naučila prioritizovat a dělat si vlastně ten systém, ale ne systémem jako to-do list, ale dělat si takový nějaký jako výhled a ty úkoly si porcovat toho slona na ty malý sloní části a pak je to pro mě jako snazší. Ještě jsem se nezbláznila. Pořád mě to těžké, co dělám. Tak to je úžasný. To si myslím, že je krásný závěr. Jo, tak já ti hrozně moc děkuju. Pro mě samotnou jsou tady takovýhle rozhovory strašně nabíjející, protože vidím, že to, co dělám, padá na úrodnou půdu a má to smysl, takže ti za to moc děkuju. A než se rozlučíme, chceš ještě něco říct? Chtěla bych opravdu, pokud jako někdo váháte, jestli do toho kurzu vstoupit, nevstoupit, za mě opravdu jděte do toho. Jděte do toho a plňte si sny, který vlastně jako máte. Třeba vás k tomu nakopne přesně tohle, protože ten čas je jako jenom komodita, se kterou je třeba umět pracovat. To jsi řekla hezky. Tak jo, já se budu moc těšit na všechny další, kteří si budou chtít plnit své sny. A moc ti děkuju za čas, který jsi nám věnovala a přeju, ať se ti jako daří v těch svých úžasných projektech, které všechny děláš. Děkuju moc, děkuju Zuzi, děkuju za pozvání a napodobně při co nejvíc spokojených klientů, jako jsem měla. Díky moc.